Dovolte mi, abych se vyjádřil k jiné skutečnosti, a to je dnešní smutný rekord. Podle informací, které dnes byly publikovány, nezaměstnanost v České republice překročila 10% hranici a podle staré metodiky je nejvyšší od roku 1993. Já se domnívám, že tuto skutečnost není možné jen tak přejít. Sociální demokracie je přesvědčena o tom, že takto rekordní nezaměstnanost je jednoznačně důsledek chybné vládní politiky. Je to důsledek špatného strategického rozhodnutí Nečasovy vlády, která se v uplynulých letech orientovala pouze na parametr deficitu veřejných rozpočtů a zcela podcenila jakoukoliv vládní politiku ve prospěch hospodářského růstu a jakoukoliv vládní politiku ve prospěch aktivní politiky zaměstnanosti. Bývalý ministr Drábek, který řadu let velmi nešťastným způsobem úřadoval na Ministerstvu práce a sociálních věcí, postupně zničil všechny aktivní nástroje politiky zaměstnanosti. Byl to ministr Drábek, který destruoval úřady práce zavedením nového informačního systému. Mimo jiné, na základě iniciativ této vlády úřady práce přestali dostávat informace od zaměstnavatelů o volných pracovních místech, protože zaměstnavatelé podle reforem Nečasovy vlády už nemají povinnost informace tohoto typu poskytovat. Úřady práce se v režii této vlády místo místa, které se stará a koordinuje zaměstnavatele, obce, kraje a snaží se vytvářet nová pracovní místa, tak z úřadu práce se během funkčního období Nečasovy vlády staly pouze špatně fungující výplatny sociálních dávek. Zmizely peníze na takzvané veřejně prospěšné práce, veřejná služba se neosvědčila a konec konců zasáhl do ní také ústavní soud, protože se ukázala jako nelegitimní metoda. Myslíme si jako sociální demokraté, že to, co se stalo teď, to znamená, že jsme překonali hranici nezaměstnanosti v novodobé historii České republiky, je fakt, na který vláda musí jednoznačně reagovat úpravou své rozpočtové politiky. Požadujeme, aby vláda vypracovala a předložila plán na posílení zaměstnanosti. Požadujeme, aby se vláda vrátila k osvědčenému nástroji veřejně prospěšných prací, které bude spolufinancovat státní rozpočet, budou na ně využity prostředky z Evropské unie a také prostředky obcí. Žádáme vládu, aby soustředila maximální úsilí na to, aby peníze, které můžeme čerpat z Evropské unie, byly využity na vytváření pracovních míst pro nejvíce handicapované skupiny občanů. Pokud jsem hovořil o tom, že chceme, aby vláda vypracovala aktivní plán na podporu zaměstnanosti, je nutné se zaměřit na následující skupiny, které jsou znevýhodněny na trhu práce. Mám na mysli lidi starší 50 let, kteří přišli o místo a při současném napětí na trhu práce nemají žádnou šanci si ho najít. Mám na mysli absolventy škol bez praxe, kteří jsou rovněž v takto bezvýchodné situaci. Mám na mysli zdravotně postižené, protože vláda snížila dotace pro zaměstnavatele, kteří poskytovali pracovní místa a klesá nám počet pracovních míst, například v chráněných dílnách, kde by mohli pracovat lidé se zdravotním handicapem. A mám také na mysli matky po rodičovské dovolené, protože v okamžiku, kdy se matky vrací z rodičovské dovolené, zaměstnavatel fakticky není schopen jim garantovat návrat na původní místo, tak nám tady vzniká skutečně velmi vážný problém. Vláda se nemůže tvářit, že ten problém, který tady je, nevidí. Současně je to také velké upozornění pro vládní rozpočtovou politiku v letošním roce. Jestliže nám takto rekordně roste nezaměstnanost, to předjímá velké výpadky v příjmech státního rozpočtu, předjímá to problémy na důchodovém účtu, protože lidé, kteří jsou nezaměstnaní, tak samozřejmě za ně zaměstnavatel již neplatí zdravotní sociální pojištění a druhotně se to projeví ve stabilitě veřejných rozpočtů. Vyzýváme tedy vládu, aby urychleně jednala a jednoznačně viníme z takto rekordnímu nárůstu nezaměstnanosti ministra financí Kalouska, bývalého ministra Drábka a současného premiéra Nečase, protože to byla jejich chybná hospodářská politika, která občany naší země dostala do této nezáviděníhodné situace.